jeden. Tak kam jsem dal tu pistoli? Vy jste to jebne, ty vole. Kam jsem dal tu pistoli, mi řekni, ty vole. Ty mi měl v ruce tu pistoli. Nevidíte nikdo kam? No tady, tady. Jdeme teda? Jestli to někdo uvede, tak ho vždycky. Musíme někam spěchat, pánové. Tak spočítejte to, kolik je jich, jo. No jich hodně, jo. Pojď, Dané, pojď. 80. David Keller, 11-18. Daniel Horálek, 11-20. Jo. Co? Já to slyším. Snažím se do toho řvát, ale... Pojď, Andro. Ještě 39, vole. Thank you.
Porro, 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 porro. Vleklé problémy se zády, třetí letošní den v kole. Velké zklamání. Dva fanoušci. Už je tam. Kolik? 160. The Bluetooth device is connected successfully. Ani, já to ještě jenom vymyslím, já navoláš jsem na... Zatím jsem mi ještě vyspoupat, co je v suterénu, jo, a občas to je to. Hlavně do všechno, aby se nenaskytl. Musíte být aspoň tří. Já vím. Ale šest po sedmé, jak jste psali, to platí? No, pokusím bych se to nějak dotřetil. Super, super. Já kdyby šel někam třeba na jídlo, nebo tak tady. Ano? Jak jsi to změřil, ty vole? Sorry, no. To dělal Jirka. Poslední kolo. Na 100 km brod 2020. Anna Vyčarová, ano. Čas 8.02. 20 momentálně, takže pod 18.02. Pod 18.02.
se to tvoje se můžu zapadat, A kravčí má těma vlčí, když do stůl jsem vzal. Je skromně návrhní podále vylepší, a co jsem další vázek podále. Pojď, Peťo. Já jsem zkušený, ale dokonce prostě, že já jsem zkušený. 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 Já jsem zkušený